večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Takovej divný týden to byl, nebo týden celý to období. Já nevím, jestli jste si všimli toho divného zásahu, té zásahové jednotky, která s takovou vervou obsazovala dům nějakého zločince, že vyvrátili dveře, porazili plot, porazili lidi na zahradě, vnikli do baráku, akorát to byl jiný dům, než který měli být. Takový divný, ne? K tomu je nutno přičíst, že chytli zase jedna jednotka rychlého nasazení, nebo která chytla podezřelého podnikatele ze 100 milionových podvodů. A když ho konečně chytli, tak ho přidali protikorupční jednotce v noci, kdy s ním šli ráno na domovní prohlídku a tam jim utek, že jo. To člověk neví, jestli se mu to zdá, nebo jestli je to pravda. A k tomu jsou ty politici, kteří musí přerušit jednání, protože je pátek odpoledne a to už je to nebaví. Takže odešli z parlamentu a muselo se to přerušit, protože jich tam byla asi třetina. Ale do toho si pořád držej ty zvednutý platy, které si chtěli snížit nedávno a zvedli si jenom omylem. Čili já jsem si říkal, to mi najdete profesi, kam nemusíte chodit a furt vám za to zvedají plat. To je unikát, ne? Čili já bych byl rád, kdyby je uvolnili případně z té politiky a možná i z kandidátek, ať se můžou věnovat těm svým zálibám celoročně. Teď se půjdeme podívat, co nám přinesl tento týden. Malým zločincům nastávají zlé časy, pro velký se asi nic nemění pořád. Alkohol dělá lidi hezčí, to bych neřekl. Ale ono je to myšlený, že když pijete, že se vám ten druhý zdá hezčí. Na tom něco je. Punčocháče v krému, to se mi zdá ohromný. To je novinka pro dámy, že už nebudou muset si brát punčocháče, jenom se nakrémujou a ono jim to jako hodí na nohy něco pěkného. Takže čekám, že časem se objeví třeba bačkory ve spreji nebo něco takového. A pan ministr Šimonovský plánuje změny na dálnici D1. Já bych byl rád, kdyby stačilo, kdyby nám vždycky nahlásili, že je průjezdná a my, co máme ty známky, bychom si ji jeli prohlídnout. Tak nyní, dámy a pánové, dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je paní Klára Slámová. Já bych jenom v úvodu měl říct, že paní Klára Slámová je advokátka, má velmi zajímavé, dokonce bych řekl, těžké klienty nebo případy klientů, kteří jsou velmi komplikovaní, jako například pan Kajínek, že jo? Ale i ten pan soudce, co si kupoval to porno, pak je tam pár nějakých vrahů, co máte ještě, že jo? Čili to máte jako komplikovaný, ale na druhou stranu ještě než to probereme, vy jste mě přinesla hezký dárek, moc krát děkuju. Není zač. Je to hrající. Co to je? Hrající. Hrající? A kde hraje? Zkuste hledat. Mám hledat, jo? Na lístečku. Jo, jeden z lístečků hraje? Myslím, že lísteček je ten právě ten. Jo, tohle. Už to zmáškáte. To jste řekla tak jako už u soudu. Myslím, že lísteček je tohle. Já jako předseda Senátu s tím částečně souhlasím. Jo, už hraje. No tak to je krásný. To je krásný. Tohle je asi jedna z mála věcí, co se dá odníst taky do kriminálu, ne? Tam se nedá odníst nic. Ne, že tohle to by jim nevadilo, ačkoliv oni by tam to prohlíželi. Vadí všechno, no. Jo. Oni by si mysleli, že se z toho dá sestrojit bomba a podobně. Aha, takhle. Jak dlouho to hraje? Se z toho dá telefonovat, třeba to je tam. No a jak dlouho to hraje asi? Dobrý, já že bych s tím něco musel provést. No ale, paní Kláro, tak vy jste... Slečna, pardon, promiňte teda. Slečno Kláro, vy jste velmi mladá, už jste v advokaci vlastně v takových, nebo u takových těžkých případů, jak se to stalo? Jak jste se k tomu dostala? Tak většinou na přání klientů. Jo? Čili a oni si vybírali, nebo jak dospěli k tomu, že by chtěli zrovna vás? No, možná, že si jim líbila moje taktika v jiných věcech a tak mě oslovili. Dobře, ale vy jste musela nějak začít, jo? Každý nějak začínáme, ano. No ne, myslím. Většinou na té škole, pak se škola dostuduje, pak je nějaká praxe. No a vy jste dělala praxi, to jste byla jako koncipientka, nebo jak se tomu říká, že jo? A to jste byla u vašeho vlastního, no vlastně takového prvního advokáta, to byl pan Kolia Kubíček? Ten byl až druhý. Až druhý. Ale nejlepší. Ale nejlepší. No a tam jste se pak stala advokátkou, no ale vaše první kauzy byly co? Tak úplně moje první kauza. Ta... No nebo kde jste si udělala to jméno, jakože vás pak chtějí ty klienti? Tak to já ani nedokážu posoudit, kde, jestli jsem si vůbec udělala jméno. Tak já myslím, že jo, když vás chtějí tak, jako bych řekl, komplikovaný případ, jak je pan Kajínek třeba.
To je komplikovaný případ, ne? Velice, velice. Že jo? On má hrozně příznivkyň žen, jsem si všiml. Ale i mužů. I mužů. Hmm. A či myslíte, že to může být? Tak určitě je to silná osobnost a spoustě lidí se líbí jeho boj za spravedlnost. Či tedy měl popisit to jak Jana Husa trošku. možná, že v tom vidí kousek sebe, ty lidé. V tom boji. Hmm. No tak to já nespochybnuju, ale na druhou stranu, tak já myslím, tam je problém s tou jeho kauzou, tady s tím. Tam je problém spíš s těmi policisty. No ale on předtím měl stejně jiný maléry, že jo, já co vím, tak u něj našli plno zbraní, když si, čili zase nedělejme, že to je jako zavřený pražský kazatel. To nikdo z něho nedělá. Ne, že ne? Ne, to určitě ne. No ale jak jste se dostala k tomu třeba, že vám pan Kajínek řekl, jestli byste to nezastupovala? Tak my jsme se k tomu dostali tak, že nás oslovila určitá skupina lidí. A sdělili nám podstatné informace, ukázali nám nějaké materiály a dali na zvážení, zda to chceme vzít ten případ. No ale tak vy máte tady pana Kubíčka, vašeho vlastně učitele, tak toho obhajujete. Teď máte těžký případ pana Kajínka. Jak to vidíte do budoucnosti s ním? Uvidíme. No, uvidíme, že takový otevřený poměrně. Je to otevřené, uvidíme teď, jak soudce zareaguje na nové důkazy. Na nové důkazy. Hmm. A pak máte další komplikovaný případ té vraždy v Plzni, že jo? Pan Koryčánek. Tam jsem četl, že jste dal nějaký papírek s jménem u soudu. Ano, a do dneška nic. Počkejte, policie ale nic nekoná. Ne, počkejte, jaký jste dala? Vy jste jako šla to vyšetřovat sama a pak jste u soudu předala papírek toho, kdo to podle vás udělal? Soudci? Nejen podle mě, ale měli jsme právě indicie z policie. Takže to nebylo jenom na mě. No dobře, ale vy jste teda předala papírek. Já jsem předala papírek soudci, tam bylo jméno toho podezřelého, jeho datum narození dokonce. No. A nic se neděje. No, protože mu řekne nějaký papírek tady od Slámový. Ne, tak jako oni by to měli samozřejmě začít prověřovat, ale bohužel se jim nechce, no. Se jim nechce? No, dokonce ten policista, jeden, který to předtím vyšetřoval, tak jeden z těch policistů, který to vyšetřoval, tak i potom, co byl pan Koryčánek zproštěn, tak prohlásil, že to udělal. Že to ale udělal. Hmm. Čili ono je to hodně jako v hospodě, koukám v té justici. No. Že vždycky jeden říká, myslím, že to udělal tenhle, a ten druhý říká, pane, oni říkají všichni, že ne, ale je to závisí na tom, kdo je soudce, kdo je obžalovaný a kdo je obhájce? Zejména na tom soudci je to závislé, jak to dopadne. No a co váš soukromý život netrpí tím, že děláte takovouhle profesi? Samozřejmě, že trpí. Trpí, jo? Ale mě to nevadí. Vám to nevadí? Mm-mm. Máte partnera? Jste nějaký zvědavý. No tak já se jenom ptám. No ne, to, protože mě zajímalo, jak ona to kouká, jestli se o vás nebojí třeba. Ne, tak svůj soukromý život si střežím, takže k tomu to se nebudu vyjadřovat. Nebudete se k tomu vyjadřovat, aha. No ale tak samozřejmě. Ale tak jestli vás to zajímá, tak. Co? Já se střežím před tou veřejností. Jakože byste mi to pošetla. Jestli na to máte nějaký eminentní zájem. Jakože byste mi to pošeptala jenom. Tak třeba. Třeba. No tak já předpokládám, že ta žena, která občas, když jí muž zaujme, tak je pro vás muž něčím zajímavé stvoření, ne? Vy jste docela zajímavý, no. Já jsem zase to nechtěl takhle, já myslel tak obecně, že, protože jsem si říkal, tak co vy máte třeba ráda? Na to, v jakém oboru pracujete, jste hodně veselá. No to ani jinak nejde, že jo? No to jinak nejde. Ale co třeba máte ráda z kumštu, nebo filmy, televize, co tak vy máte ráda? Já mám ráda psychotrillery. Psychotrillery. Tak to bychom spolu nemohli, protože abych byl na práškách. Čili vy si dáte psychotriller jako takovou srandičku večer potom. No, v noci, protože já se vracím až v noci z práce. Takže se v noci vrátíte, tak před spaním si dáte psychotrilleri a pak si jdete dadnout, jo? Pak jdu do koupelny samozřejmě a jo. Tak no to já nemyslel, že jsem vám podrobně popisoval. Nejenom, abyste mě nechytil, že tu večerní hygienu, že jo? Vy ne, nebojte chytáte, se, vy každého chytáte za slovo, tak. Ne, z toho vás nepodezírám, samozřejmě. Čili pak si uděláte i hygienu, jo? Byste pracovitá. Jako,
Jako skoro každý by to měl dělat. Že? No ale ne, já jsem se ptal, protože mě zajímalo, co si tak dáváte jako na relaxaci, čili psychotriller. Detektivka, to vás nebaví třeba? To je slabý odvar. Slabý, jo, ten nuda. A komedie nebo něco takového? Ale jo, české komedie to jsou super. Jo. Mm. No a pak se někde čet, vypracujete i pro ten spolek ochránců zvířat? Ano. Vy máte hodně ráda zvířata. Miluju. Milujete? Mm. Jak hodně milujete? Strašně moc. A co máte za zvířata? Já jsem měla spoustu zvířátek, teď už mám bohužel jenom jedno. Mm-hmm. Mám pejska, ale měla jsem osmáky. Co jste měla? Osmáky. Osmánky? Osmák. Osmáky? Mm-hmm. Osmák degu. Já tak dám, jsem nějaký kuky z osmý třídy. Jsem se lehk teďko. Čili osmáky jste měla? Ano. Aha, kolik jste měla osmáků? Nejdřív byly dva, pak jich bylo pět. A já vůbec se rozmnožili, no. No tak když byly, jo. Tak už byly zase jenom dva. Jo, a jak vypadá osmák? To je takový zvířátko podobný, trošku něco jako mezi křečkem, morčetem, veverkou. To se nedá popsat, to se nedá popsat. To se asi musí vidět. To se musí vidět. Ale a to tady v Čechách je rozšířený? Docela ano. Jo, tady je hodně osmáků. Bez vermexech, bez vermexech. Přijdeš tam přijde, řeknu dva, tři osmáčky, tak vidím. No, není problém, no. Není problém. Není problém. Aha, to není zase tak nějaké exotické zvíře, není. Že by se to nedalo zemat. Normální. A co jste teda ještě měla? Potkany jsem měla. Potkany? No. Já měl taky, ale proti svý vůli na chalu. A kolik jste mě mohl přivést? A vy máte tak ráda potkany? Mám moc, protože to jsou strašně inteligentní zvířátka. Já vím, ale to inteligence draze zaplacená teda. Ne. To a kolik jste měla potkanů? Dva jsem měla. Dva? Vy takhle hodně ráda ve dvojici. Oni třeba... Osmáky, pardon. Osmánek to je nějaký pečivo možná. Ale čili osmáky... A co ty potkani s těma osmákama neměli nějakou zemní vlastnost? Ne, ty musí být zvlášť. Musí, protože oni by ty potkani sežrali ty že osmáky. Že potkan je masožravý. No. A osmák mu hodně připomíná myš asi, ne? No, on je skoro tak velký jako ten potkan, takže on by s ním měl asi problém, ale prali by se určitě. Jo. A čili byste měla dva potkany? Dva potkany, potkanice vlastně. Potkanice. Jo. Jak dlouho jste měla potkanice? No, docela, tu jednu jsem měla docela dlouho, že oni se dožívají tak kolem dvou let a já si měla zhruba tři a půl roku. A že jste jim nesehnala potkaňáka taky? To už by toho bylo moc. No dobře, ale co to je za životý potkanice, že jo, když nemá ani mladý? No, já myslím, že jí to vyhovovalo. A když byly dvě? Nebylo jim smutno, hele? Určitě nikdy. Ne, určitě ne. A co ještě jste měla? Pak jsem měla šneky. Šneky? No. Taky v tomhle období? Taky. Čili u vás bylo veselo v tomhle období? Docela jo. A jaký šneky jste měla? Jako to... Měla jsem africký suchozemský šneky. Africký. A kde jste je sehnala? Koupila jsem je na burze. Na burze? Hmm. Na šnečí burze? To je taková teraristická burza, která probíhala. Teraristická burza? Mm-hmm. Stačí jedno slovo a jsme úplně jinde. To je jedno písmeno. Jedno písmeno a jsme úplně jiným oboru. Teraristická burza. Aha. A tam jste si scháněla takhle zvířátka, jo? Má není na srandu vůbec zvyklá od těch soudů, ale... Právě, ale tam je občas sranda, občas tam je. Občas tohle tam je, když nedostane do životí, nebo tak. Možná, že se tak raduje ten soudce, ten státní zástupce, ale ten... No ale počkejte ještě ty šnečky, promiňte, že teď od toho soudu odskočím. Čili vy jste si ty šnečky pořídila, to jste šla vyloženě na burze, řekla jste si... Já jsem je tam viděla, strašně mě zaujaly, protože... A čím vás zaujaly, jako ulita? Protože byly velký, mají velký ulity. Mají velký ulity, jo, tak to je zajímavý. To je hodně zajímavý. A jak velký mají ulity asi? I 12 cm. I 12 cm, no, chudák jsem... tohle tahá. No, a má velkou nohu k tomu. Má velkou nohu, no. Jo. A je to šnek ještě pořád? No ale tak to musí být hodně pomalé, když má velký barák, ne? To byste se divil, my jsou docela rychlí. Docela rychlí? A jak jsou, rychlejší než ty, no, než ty normální. Kdybychom to tady na to připodobnili, tak jak on má velký asi ten domeček teda? Jako takhle? Jo, on to má do špičky, to spíš... Tak to ukažte. Tak takhle to má. Čili takhle velký baráček?
A jsou ještě větší. To se jmenuje achatina achatina. To jsem do dneška nesehnala. Cože to je achatina achatina? Achatina achatina, co to jmenuje? Tady ten achatina fulika. Pak jsou ještě achatina iridalei. A ta achatina achatina, ta má i 22 cm. Baráče. No to bych ji nechal před domem, ale... No ne, a druhá věc, co s tím nabourá někde s tímhle domkem, hele. Musí mít velké terárko. Musí mít velký terárium. No ne, ale není to jako nepříjemný, že mám po bytě se pořád přemysťují takový poměrně velký předměty? To je velice příjemný. Tak když jde popelnit někam na procházku. Není to divný? Mě by to znervozňovalo, tam chodí věci po bytě. Co? Jsem měl depresi trošku. Tak mě to právě naopak uklidňuje. Si dáte něco na stůl a on odejde za chvíli. Mě to právě uklidňuje, ty zvířátka. Vás to uklidňuje? No. Položím telefon a on jde. No tak to jsme ještě neskončili, jak koukám, čili jste měla tyhle šneky, potkanice, osmáky. Ano. A nejoblíbenější zvířátko, co jsem měla, tak byla bulteriérka, Eliška, no a... Eliška. A teď máte jezevčici. Teď mám jezevčici ještě. Ale málo samečky máte, že jo? No, oni jsou zlobivý moc. Hned jste se začala tak jako malinko... Čili vám vadí samečci i u zvířat? Ne, i u zvířat jste řekl, no, ano. A mě nevadí jako normálně. Ne, normálně samci vám nevadí, jenom u zvířat? Ne, ani u zvířat, ani u zvířat. No, ale tak měla jste málo samečků. Má těch zvířat no, samozřejmě, že u zvířat. Dva. Dva. No to byl chudák osmák, ne? Dva osmáci, protože potom... Ty dva osmáci to byly samci. Ne. To byla jedna samice, jeden samec a potom, když se jim narodili mladí, tak, sami... jeden byl z nich sameček. Čili ze všech těch zvířat jen osmáci byli samci. No. No tak to jich moc není jako teda. No ale... Oni jsou nepřizpůsobiví jsou. No samečci hodně. No, právě. Ale tak vy jste asi žena, která je trošku taková asertivní, taková náročná na to přizpůsobování, ne? Podle toho, co se po tím myslí. No ne, jestli pro vás každý partner není malinko obviněnej trošku. Není? To ne. Ne, nebo podezřelej? To ne. Ne. Čili umíte být velkorysá? Určitě. Jo? Musím. Musíte? Hmm. No ne, ale tak vy se věnujete té profesi asi celý, když říkáte, že chodíte spát pozdě v noci po tom thrilleru. Hodně pozdě. Čili vy na ten svůj soukromý život moc času nemáte asi? No, to už jste se jednou ptal. No ne, ale že nejste jako perspektivní partnerka. To určitě ne. V tomhletom časovém smyslu nejsem. No ale tak máte nějaký plán nebo koncepci, že byste to jednou omezila třeba? Ne. Ne? Ne. Vy nejste typ ženy, co by si jako řekla, a pak jednou té práce budu mít trošku míň a budu se věnovat třeba rodině? Já nechci mít té práce míň. Klára Slámová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Jaromír Bosák. Dobrý večer. Kdyby vás náhodou neznal, Jaromír Bosák, sportovní komentátor, v podstatě kolega i moderátor. A teď na největším Čechovi vlastně jste byl jeden z moderátorů toho večera. K mýmu překvapení jste byl ohromně vtipný. To jsem rád, že jsem vás překvapil. No. Ono se to moc lidem nepovede, tak... Ne, ale aspoň... tam jste byl velmi vtipný. Tak já si myslím, že to jednak bylo asi docela dobře napsaný. A druhak si myslím, že by se věci neměly brát tak smrtelně vážně, tak pak je to jednodušší. No a vaší hlavní, vlastně hlavním oborem je fotbal, že? Doufejme. No a četl jsem, že jste největší odborník na německý fotbal u nás. No kdyby to tak bylo, tak by se mi to líbilo. Jo? No, a k čemu to je znát německý fotbal u nás? Mě to baví. No a když tady třeba máme českou ligu, německou nemáme? No třeba bude jenom evropská, tak se to může hodit. Že? Ty evropský, no a když je občas nějaký zápas s Němcema, tak se ty vaše vědomosti zúročej. No ale jinak přece to je trošku škoda věnovat se německý lize. Ne? Ale já myslím, že tam to bylo trošku nedostatečně řečený, protože jo. Já si troufám říct, že se tak jako Německo starám o Španělsko, Itálii, Anglii. To znáte všechno. A jak vy se třeba připravujete na takový zápas, když ho máte komentovat? No tak hodně koukám na fotbal. Tuhle jsem si například stačil udělat poznámku, že jeden Ferrer nemá rád zeleninu. A jak to souvisí s tím fotbalem? A je to zajímavý, ne? No ne, sportovec, si... a on si dá radši buček, že jo? No ne, ale vy se díváte na nějaký zápas, třeba protože se připravujete na to, jak budete komentovat ten svůj, a teď si uděláte nějakou poznámku a tam si třeba poznamenáte tohle, co jste říkal? Třeba, no tak proč by člověk A jak měl... to pak využijete při tom komentování? No tak třeba detail na toho chlapíka a, vy řeknete, a já můžu prodat, nemá rád že prostě nemá rád karfiol. Aha, to je těžký povolání.
zábavný. No ne, ale tak u vás nehrozí, že byste snad neměl co říct, ne? No ono to zase nesmí být moc. Já když jsem začínal, tak no dobře, je pravda, tak že jsem říkat... chtěl každýho zahltit a ono to není dobrý. Je pořád žvanit. No pořád ne, ale zase nehrozí, že není co říct. Pe, můžete říct, přihrál mu, on mu to vrátil. Jo, a divák není vůbec. Zas mu přihrál. No ne, a tak ona... On to vidí, co bych mu říkal to, co vidí. No a tak jaká je ta míra, nebo máte vy na to nějaký recept, jaká je ta míra, kolik toho namluvit? Já si myslím, že to vám vyplyne. To vám to vyplyne. Vidíte. Když je dobrý fotbal, tak můžete mluvit míň. Když ten fotbal 0-0, 120 minut, pořád se nic neděje, tak musíte holt mluvit víc. Ale já jsem si tady vypsal některé vaše výroky, co jsem našel. To vás lituju. Ne, ty jsou zajímavý, ty jsou zajímavý. Tak tady třeba mám, a to mělo s fotbalem asi tolik společného, jako čabajka s racionální výživou. A jsme u karfiolu. Čili vy jste hodně na ty potraviny. No jo, taky. To je váš oblíbený způsob metafor, jako ne? To je náhoda. Ne, tak když to přijde, jo. Budu se bránit. Tady je. Běloruský obránce visí na Barošovi jako vánoční ozdoba na stromku. A to si napíšete předtím, nebo vás to napadne, když vidíte, jak ne, na něm visí? Ne. Místo přísežně prohlašuju, že si nic nepřipravuju. Jo, to vás napadne, když vidíte, jak visí na tom Barošovi? Buď mě to napadne, já jsem, to já jsem si neříkal, jak máte asi ozdobený stromek doma. Už vás tohle napadne. Baroše visí. Ne, ten Baroš, na něm visí nějaký. Ne, žena, Bělorus. Žena dělá vánoční stromek, já to zásadně nedělám, protože jsem nezručný, výrazně nezručný chlapík. Ano, tak to jsme kolegové. Jo. A co tomu říká vaše žena, tak vy často jezdíte ven, že jo? No tak si odpočne, je ráda, si myslím. Myslíte, že je ráda? No mít mě doma, to já bych to nesnes. No tak počkejte, já vám řeknu, co jste tady řekl za výrok. Jste tady řekl, to byl pane zákrok. Tak ten bych nepřál ani nejlepšímu příteli mé ženy. To je to pravda. Já se teda musím ještě zeptat, ona je často doma sama? Jo. No s kocourem, no, sama. Jo, no to vám říká, že s kocourem, jo. Já vím, s jakým kocourem. No ne, tak vyjezdíte na ty sportovní akce, na olympiády, na evropský poháry a na to, čili byste často... No, myslím, světa Evropy a tak. A ženě to vyhovuje? Já myslím, že docela jo, protože jsem to fakt není lehký. Není? A proč? Jsem paličatej, a proč s váma teda je? No, víte, že by mě to taky strašně zajímalo, ale zase na druhou stranu možná, no, že... byste se nedívali, že to večer domů. Já jsem tolerantní chlapík, ono mi taky nic jiného zbývá. Ale já si myslím, že to je tím, že já vás pozvu jednou, až budeme sedět s kamarádama. Jako k vám domů? No třeba, až tam přijdu mý kamarádi, protože my máme takové... s Klárou, když to... Jo? Vemte housle, zahrnete. No ne, já si vezmu právníka radši, kdyby se něco... Ale my s kamarádama máme takový neformální... Takový neformální kroužek nekonvenčně pohledných. Nekonvenčně pohledných? No, a myslím, tam já si, nemám co dělat, jsem zapadl do klasiky, dám. No, pak vy se mejlíte, protože ono je to tak, že ženy už podle mě, teda dámy mi to možná potvrdí, možná ne, mají už hodně plný zuby těch chlapíků z těch reklam na toaletní vody a pastů, prostě takových těch svalnatých, modrokých krasavců. Nic z toho se nás netýká v podstatě. No, počkejte, dneska už dělám reklamy já. Je to nový trend, anebo jim došly peníze. Že to je... Ale to ne, já jsem krása dneska už. Vete to tak. Trvalo to, bude to těžký, ale dočkal jsem. To bude hrozně těžký. Čili vy se klidně scházejte, hele, ale jste moc nažehlený na to ještě, abyste mohli být krásný. Tohle jste asi říkal velmi rychle, ale mě to ohromně zaujalo, tak já to zkusím rychle přečíst, jako kdybych byl v podstatě bosák v tom komentování. Jo. Kolik fotbalistů si může dovolit postupovat v plné rychlosti s míčem na branku, nedívat se na nohy a balon, mít hlavu zvednutou a poslepu servírovat míč kolegovi do jasné šance? Nevím, ale mám pocit, že jich nebude víc než prstů na ruce zasloužilého lesního dělníka po 30 letech práce s pilami všeho druhu. No tak to víte, tak ženy už mě moc nelíbají, tak spíš ty muzy, že se v tom vyžívají. No na to vás napadne, jen tak zvolej, opravdu? Opravdu? To musí, protože... To je až na vyšetření, skoro. No, ono k tomu možná jednou dojde, že... To a třeba doma mluvíte úplně normálně s paní? Doma nemluvím. Jo, doma nemluvíte. Doma se nabíjím. Doma žena... se nabíjíte a pak máte tyhle ty formulace. Tak, to byste se ptal mý ženy, nepromluvím třeba dva dny? Aha, teďko takhle ještě taky, to mě neodolám. Proti byl jednak znovu vzkříšený střelec Kuka, autor dvou branek, jednak hra žižkovské defenzívy, která měla k dokonalosti asi tak daleko jako tučňák patagonský předsedovi OSN. Máte asi... tučňáka patagonského a předsedu OSN? No tak já jsem si v té chvíli toho tučňáka představil, přišlo mi to docela... No to já proti tomu nic nemám, já nad tím jenom žasnu, jak vám to ta hlava servíruje v podstatě.
A kde jste viděl tučňáka Patagonského? Zoo. Zoo. No, já jsem byl zoo. Klára ho určitě taky zná, tučňáčka. Ta ho měla doma, podle mě. A nejde jsem čet, že vy doma, když jste, tak abyste si jako nabil energii, že si jdete zaběhat. No já bez sportu těžko můžu bejt, do dneška hraju fotbal. Vy nemůžete bez sportu bejt, tak já vás to naučím. Těžko. To nepředěláte, já sportu 35 let a to už bude těžký. A jednou toho budete muset nechat, jestli tomu. Ne, já hraju golf. Já hraju i golf a to se může do 70. Golf. No, vy si no, když máte pak dvě golfový hole, tak to ne. Tak ono je to někdy docela stresující práce. Takže tím si vyčistíte hlavu, duševně se osprchujete. Samozřejmě, že to není žádný... Těma 10 kilometrama jako? No tak není to žádný špidlovský tempo, je to ještě pomalejší kolikrát, ale... No ne, tak to já bych se vyčistil úplně. Já bych se po 10 kilometrech vyčistil na celý rok asi. Já bych si jednou rád šoupnul maraton, ale uvidíme, no. Maraton byste si no, chtěl dát? Tak jestli to vydržím, zkouška. No a pak jsem si všiml, že vás stejně jako všechny sportovní redaktory trápí to, trošku ta pověst, jak vy říkáte, že u vás někdy lidi žasnou, že jíte příborama. No. A z čeho to vzniklo? Já myslím, že to vzniklo z toho, že takhle se koukali nejdřív na sportovce samotný, že to je... něco, co se hodí maximálně do čtvrté cenovky, protože... Tak přece... ale někdy ten sportovec to znáte, že jo? Někdy jo, ale ono zajdete do toho parlamentu, on to vyjde na stejno třeba. To je pravda, ale to jsme taky ve sférách, které ani jedna nepatří k normálním lidem. Tak ty aktivně sportují, tyhle aktivně nedělají nic, ale... Víte sám, že občas, když udělají rozhovor s tím sportovcem, takže ono to vypadá jako zvláštně. Víte, ono je to strašně složitý, jo, protože už taky máte zažitý kliše, což je velký problém. Upřímně řečeno, teď byste řekl, kdybyste běžel 10 kilometrů, tak no. Když to přežijete, řekněme. Tak budu taky vypadat návodu. Divně, pak když budu dělat rozhovor. No, jednak budete vypadat divně, ale... A to čas! A pak bude vypadat váš rozhovor a lidi si řeknou, to je ale idiot. Kreté, to je idiot. On nedá větu dohromady. Přesně tak, takže... Říkal, a dnes, ale jsem to bylo těžší. Takže v tomhle já se sportovce snažím trošku bránit a je taky logický, že když se někdo bude celoživotně věnovat, řeknu jenom matice a bude geniální matematik, tak vám o české literatuře taky moc nepopovídá. Ne, to já a ten sportovec, který dělá celý život jeden sport... Na to mluvíte o sportovcích, ale jak to přijdou ty sportovní redaktoři, že mají takovou... No to se tak nějak odráží, mám pocit, pořád ještě. Kláro, vy se díváte někdy na nějaký sport? Dívám. Jo? Na který, prosím? Tenis, mám ráda hodně. Tenis? Tenis. Hrajete Jaromíre tenis? Hrál jsem dvakrát a tudy cesta nevedla. Nevedla. Vy nemáte rád individuální sporty? No třeba golf je individuální sport, ale při tom kolektivním zažijete víc legrace. Já vím, a ty kolektivní legrace nemám tak rád, ale... Já mám rád smíšenou dvouhru třeba. Ale zase nehraje. No tak ji můžeme začít, ne? My dva. Ne, smíšenou čtyřhru můžeme. No tak to jo. Paní lékárníková play. Ne, paní lékárníku, a tady s Klárou bychom si mohli zahrát, no. Že jo? A vy už jste hrála někdy tenis? No určitě. Máte ráda, když muž bere ohled na to, že hraje s ženou? Ne. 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 Čili dáme to na ostro. Určitě. Co z nás zbyde? Uvidíme, co z vás zbyde. No, Jaromíre, to mě napadlo, dá se využít vaše sportovní komentování třeba při konverzaci s ženou? Rozhodně. Jo, mohl byste mi to ukázat? S váma takhle? Ne, jsem tady s Klárou. Tak vzhledem k tomu, že celý život já vlastně holky můžu jenom ukecávat. Mě neukecávat. Tady ale problém, že pak se bude harašení. Ale na mě se už neobracej. Ne, počkejte, vy tady ženete vlastně do paragrafu, jo? Se bude harašení nějaký a co já potom? Lidi to uvidí. Já bych chtěl vlastně využít, když takový sportovní komentátor plný těch sportovních vědomostí sedí s dámou. Jak se to dá zužitkovat, tak aby to pro tu dámu bylo že vás fotbal... Ne, neříkejte mě, co jí řeknete, řekněte to jí. A tak bych mohl kopírat o tom, Kláro, byla jste někdy v Monte Carlo? Ano. Tak a chtěl byste se podívat po druhý, či? Ani ne. Tak poletíme jinam. Kde máte ty sportovní informace, které máte využít? Co pak já mám klase sportovní, vy jste mi tady nic nenalil pořádně. Ne, pořádný, já ale... jsem říkal, že bych chtěl vidět, jak se dají ty sportovní vědomosti. No, protože ten sport vás tam zavede a můžete básnit. A vy jste se ptal, jestli byla v Monte Carlo, jestli tam pojede znova, kde máte ten sport? A ten sport do toho nepotřebujete přece, proč bych tam spal? Ale já jsem se ptal, a tam se zjistila teda... Formule 1, že jo? Já jsem se ptal, jestli se to dá využít, ty sportovní vědomosti, ne? No jasně, ale... A vy můžete říkáte, no jasně, ale neuděláte. Ale vidíte, to je to vaše kliše, proč bych to balil do sportu, když to můžu zabalit jinak? Využít to, že jsem tam byl, díky sportu, a teď utáhnu eventuálně slečnu úplně na něco jiného. Mluví v souvislosti s Monte Carlem o sportu, slyšela jste to někdy? Ne.
Jak jsi to slyšela? Jezdí se tam Formule 1? No, že se tam, to je snad to poslední, co nás s Klárou zajímá. Ale já jsem myslel, že byste mě jenom předali, jakou to má zvláštnost třeba, že to má... Jako to jí mám balit na kopačky Karla Poborského? Já neřek nebo... balit. No to byste mě taky neupalil. Já jsem si to myslel. Ne, ale já neřek balit vůbec, já jsem řekl, jak se to dá využít v konverzaci. Balit a konverzovat je rozdíl, Jaromír. To splývá. No u vás. Proto máte tu pověst. Jaromír Bosák. A to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na shledanou, buď divadle Bonec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Dobrý večer, dámy a pánové, takový divný týden to byl, nebo týden celý to období. Já nevím, jestli jste si všimli toho divného zásahu, té zásahové jednotky, která s takovou vervou obsazovala dům nějakého zločince, že vyvrátili dveře, porazili plot, porazili lidi na zahradě, vnikli do baráku, akorát to byl jiný dům, než který měli být. Takový divný, ne? K tomu je nutno přičíst, že chytli zase jedna jednotka rychlého nasazení, nebo která chytla podezřelého podnikatele ze 100 milionových podvodů. Když ho konečně chytli, jak ho přidali protikorupční jednotce v noci, když s ním šli ráno na domovní prohlídku a tam jim utek, že? To člověk neví, jestli se mu to zdá, nebo jestli je to pravda. A k tomu jsou ty politici, kteří musí přerušit jednání, protože je pátek odpoledne a to už je to nebaví. Takže odešli z parlamentu a muselo se to přerušit, protože jich tam byla asi třetina. Ale do toho si pořád držej ty zvednutý platy, které si chtěli snížit nedávno a zvedli si jenom omylem. Čili já jsem si říkal, to mi najděte profesi, kam nemusíte chodit a furt vám za to zvedají plat. To je unikát, ne? Čili já bych byl rád, kdyby je uvolnili případně z té politiky a možná i z kandidátek, ať se můžou věnovat těm svým zálibám celoročně. Teď se půjdeme podívat, co nám přinesl tento týden. Malým zločincům nastávají zlé časy. Pro velký se asi nic nemění pořád. Alkohol dělá lidi hezčí, to bych neřekl. Ale ono je to myšlený, že když pijete, že se vám ten druhej zdá hezčí. Na tom něco je. Punčocháče v krému, to se mi zdá ohromný. To je novinka pro dámy, že už nebudou muset si brát punčocháče, jenom se nakrémujou a ono jim to jako hodí na nohy něco pěknýho. Takže čekám, že časem se objeví třeba bačkory ve spreji nebo něco takového. A pan ministr Šimonovský plánuje změny na dálnici D1. Já bych byl rád, kdyby stačilo, kdyby nám vždycky nahlásili, že je průjezdná a my, co máme ty známky, bychom si ji jeli prohlídnout. Tak nyní, dámy a pánové, dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je paní Klára Slámová. Děkuju. Já bych jenom v úvodu měl říct, že paní Klára Slámová je advokátka, má velmi zajímavé, dokonce bych řekl těžké klienty nebo případy klientů, kteří jsou velmi komplikovaní, jako například pan Kajínek, že jo? Ano. Ale i ten pan soudce, co si kupoval to porno. Pak je tam pár nějakých vrahů, co máte ještě, že jo? Čili to máte jako komplikovaný, ale na druhou stranu ještě než to probereme, vy jste mě přinesli hezký dárek, moc krát děkuju. Není zač. Je to hrající. Co to je? Hrající. Hrající? A kde hraje? Zkuste hledat. Mám hledat, jo? Na lístečku. Jo, jeden z lístečků hraje? Myslím, že lísteček je ten právě ten. Jo, tohle. Už to zmáškáte. To jste řekla tak jako už u soudu. Myslím, že lísteček je tohle.
Já jako předseda Senátu s tím částečně souhlasím. Jo, už hraje, no tak to je krásný. To je krásný. Tohle je asi jedna z mála věcí, co se dá odníst taky do kriminálu, ne? Tam se nedá odníst nic. Ne, že tohle to by jim nevadilo, ačkoliv oni by tam to prohlíželi. Tam vadí všechno, no. Jo. Oni by si mysleli, že se z toho dá sestrojit bomba a podobně. Aha, takhle. Jak dlouho to hraje? Nebo že se z toho dá telefonovat, třeba to je tam. No a jak dlouho to hraje asi? Dobrý, já že bych s tím něco musel provést. No ale, paní Kláro, tak vy jste... Slečna, pardon, promiňte teda. Slečno Kláro, vy jste velmi mladá, už jste v advokaci vlastně v takových, nebo u takových těžkých případů. Jak se to stalo? Jak jste se k tomu dostala? Tak většinou na přání klientů. Jo? Čili oni si vybírali, nebo jak dospěli k tomu, že by chtěli zrovna vás? No, možná, že si jim líbila moje taktika v jiných věcech a tak mě oslovili. Dobře, ale vy jste musela nějak začít, jo? Každý nějak začínáme, ano. No ne, myslím. Většinou na té škole, pak se škola dostuduje, pak je nějaká praxe. No a vy jste dělala praxi, to jste byla jako koncipientka, nebo jak se tomu říká, že jo? A to jste byla u vašeho vlastního, no vlastně takovýho prvního advokáta, to byl pan Kolia Kubíček? Ten byl až druhý. Až druhý. Ale no, nejlepší. Ale nejlepší. No a tam jste se pak stala advokátkou, no ale vaše první kauzy byly co? Tak úplně moje první kauza. Ta... No nebo kde jste si udělala to jméno, jakože vás pak chtějí ty klienti? Tak to já ani nedokážu posoudit, kde, jestli jsem si vůbec udělala jméno. Tak já myslím, že jo, když vás chtějí tak, jako bych řekl, komplikovaný případ, jako je pan Kajínek třeba. To je komplikovaný případ, ne? Velice, velice. Že jo. On má hrozně příznivkyni žen, jsem si všim. Ale i mužů. I mužů. Hmm. A či myslíte, že to může být? Tak určitě je to silná osobnost a spoustě lidí se líbí jeho boj za spravedlnost. Či tady měl popisit jak Jana Husa trošku. možná, že v tom vidí kousek sebe, ti lidé. V tom boji. Hmm. No tak to já nespochybnuju, ale na druhou stranu, tak já myslím, tam je problém s tou jeho kauzou, tady s tím. Tam je problém spíš s těmi policisty. S těmi policisty, no ale on předtím měl stejně jiný maléry, že jo, já co vím, tak u něj našli plno zbraní, když si, čili zase nedělejme, že to je jako zavřený pražský kazatel. To nikdo z něho nedělá. Ne, že ne? Ne, to určitě ne. No ale jak jste se dostala k tomu třeba, že vám pan Kajínek řekl, jestli byste to nezastupovala? My jsme se k tomu dostali tak, že nás oslovila určitá skupina lidí. A sdělili nám podstatné informace, ukázali nám nějaké materiály a dali na zvážení, zda to chceme vzít ten případ. No ale tak vy máte tady pana Kubíčka, vašeho vlastně učitele, tak toho obhajujete. Teď máte těžký případ pana Kajínka. Jak to vidíte do budoucnosti s ním? Uvidíme, že takový je otevřený poměrně. Je to otevřené, uvidíme teď, jak soudce zareaguje na nové důkazy. Na nové důkazy. Hmm. A pak máte další komplikovaný případ té vraždy v Plzni, že jo? Pan Koryčánek. Tam jsem četl, že jste dal nějaký papírek s jménem u soudu. Ano, a do dneška nic. Počkejte, policie nic nekoná. Ne, počkejte, jaký jste dal? Vy jste jako šla to vyšetřovat sama a pak jste prý u soudu předala papírek toho, kdo to podle vás udělal, soudci? Nejen podle mě, ale měli jsme právě indicie z policie. Takže to nebylo jenom na mě. No dobře, ale vy jste teda předala papírek. Já jsem předala papírek soudci, tam bylo jméno toho podezřelého, jeho datum narození dokonce. No. A nic se neděje. No, protože mu řekne nějaký papírek tady od Slámový. Ne, tak jako oni by to měli samozřejmě začít prověřovat, ale bohužel se jim nechce, no. Se jim nechce? No, dokonce ten policista, jeden, který to předtím vyšetřoval, tak jeden z těch policistů, který to vyšetřoval, tak i potom, co byl pan Koryčánek zproštěn, tak prohlásil, že to udělal. Že to ale udělal. Hmm. Čili ono je to hodně jako v hospodě, koukám v té justici. No. Že vždycky jeden říká, myslím, že to udělal tenhle, a ten druhý říká, ba ne, oni říkají všichni, že ne, ale je to závisí na tom, kdo je soudce, kdo je obžalovaný a kdo je obhájce? Zejména na tom soudci je to závislé, jak to dopadne. No a co váš soukromý život netrpí tím, že děláte takovouhle profesi? Samozřejmě, že trpí. Trpí, jo. Ale mě to nevadí. Vám to nevadí? Mm-mm. Máte partnera? Jste nějaký zvědavý. No tak já se jenom ptám. No ne, to, protože mě zajímalo, jak ona to kouká, jestli se o vás nebojí třeba. Ne, tak svůj soukromý život si střežím, takže k tomuto se nebudu vyjadřovat. Nebudete se k tomu vyjadřovat, aha. No ale tak samozřejmě... Ale tak jestli vás to zajímá, tak... Co? Já se střežím před tou veřejností. Jakože byste mi to pošel... To si na tom máte nějaký eminentní zájem. Jakože byste mi to pošeptala jenom. Tak třeba.
třeba. No tak já předpokládám, že jste žena, která občas, když jí muž zaujme, tak je pro vás muž něčím zajímavé stvoření, ne? Jste docela zajímavý, no. Já jsem zase to nechtěl takhle, já myslel tak obecně, že, protože jsem si říkal, tak co vy máte třeba ráda? Na to, v jakém oboru pracujete, jste hodně veselá. No to nějak nejde, že jo? No to jinak nejde. Ale co třeba máte ráda z kumštu, nebo filmy, televize, co tak vy máte ráda? Já mám ráda psychotrillery. Psychotrillery. Tak to bychom spolu nemohli, protože abych byl na práškách. Čili vy si dáte psychotriller jako takovou srandičku večer potom. No, v noci, protože já se vracím až v noci z práce. Takže se v noci vrátíte, tak před spaním si dáte psychotrillery a pak si jdete dadnout, jo? Pak jdu do koupelny samozřejmě a jo. Tak no to já nemyslel, že jsem takhle podrobně popisoval. Ne, jenom abyste mě nechytil, že tu večerní hygienu, že jo? Vy ne, nebojte se, já se každého chytáte za slovo, tak... Ne, z toho vás nepodezírám, samozřejmě. Čili pak si uděláte i hygienu, jo? Co byste pracovitá? Jako skoro každý by to měl dělat, že? No, ale ne, já jsem se ptal, protože mě zajímalo, co si tak dáváte jako na relaxaci, čili psychotriller. Detektivka to vás nebaví třeba? To je slabý odvar. Slabý, jo, ten nuda. A komedie nebo něco takového? Ale jo, české komedie, to jsou super. Jo. No a pak jsem někde čet, vypracujete i pro ten spolek ochránců zvířat? Ano. Vy máte hodně ráda zvířata. Miluju je. Milujete? Jak hodně milujete? Strašně moc. A co máte za zvířata? Já jsem měla spoustu zvířátek, teď už mám bohužel jenom jedno. Mám pejska, ale měla jsem osmáky. Co jste měla? Osmáky. Osmánky? Osmák. Osmáky? Osmák Degu. Já tak dám, jsou nějaký kuky z osmý třídy. Jsem se lehk teďko. Čili osmáky jste měla? Ano. A kolik jste měla osmáků? Nejdřív byly dva, pak jich bylo pět. A já vůbec nevím. Se rozmnožili, no. No tak když byly dva. Tak už byly zase jenom dva. Jo, a jak vypadá osmák? To je takový zvířátko podobný, trošku něco jako mezi křečkem, morčetem, veverkou. To se nedá popsat, to se nedá popsat. To se asi musí vidět. To se musí vidět. Ale a to tady v Čechách je rozšířený? Docela ano. Jo, tady je hodně osmáků. Bez vermexech, bez vermexech. Přejiš tam přijde, řeknu dva, tři osmáčky, tak vidím. No, není problém, no. Není problém. Není problém. To není zase tak nějaké exotické zvíře, není. Že by čili se to osmáky normální. A co jste teda ještě měla? Potkany jsem měla. Potkany? No. Já měl taky, ale proti svý vůli na chalu. A kolik jste... mě mohl přivést. A vy máte tak ráda potkany? Mám moc, protože to jsou strašně inteligentní zvířátka. Já vím, ale to inteligence draze zaplacená teda. Ne. To, a kolik jste měla potkanů? Dva jsem měla. Dva? Vy takhle hodně ráda ve dvojici. Oni třeba... Osmáky. Osmánek to je nějaký pečivo možná. Ale, čili osmáky... A co ty potkany s těma osmákama? Neměli nějakou ředivost? Ne, ty musí být zvlášť. Musí, protože oni by ty potkany sežrali ty osmáky. Že potkan je masožravej. A osmák mu hodně připomíná myš asi, ne? No, on je skoro tak velký jako ten potkan, takže on by s ním měl asi problém, ale prali by se určitě. Jo. A čili byste měla dva potkany? Dva potkany, potkanice vlastně. Potkanice. Jo. Jak dlouho jste měla potkanice? No, docela, to jedno jsem měla docela dlouho, že oni se dožívají tak kolem 2 let a já jsem měla zhruba 3,5 roku. A že jste jim nesehnala potkaňáka taky? To už by toho bylo moc. No dobře, ale co to je za životý potkanice, že jo, když nemá ani mladý? No, já myslím, že jí to vyhovovalo. A když byly dvě? Nebylo jim smutno, hele? Určitě ne. A co ještě jste měla? Pak jsem měla šneky. Šneky? No. Taky v tomhle období? Taky. Čili u vás bylo veselo v tomhle období? Docela jo. A jaký šneky jste měla? Jako to... Měla jsem africký suchozemský šneky. Africký. A kde jste je sehnala? Koupila jsem je na burze. Na burze? Na šnečí burze? To je taková teraristická burza, která probíhala. Teraristická burza? Stačí jedno slovo a jsme úplně jiné. To je jedno písmeno. Jedno písmeno a jsme úplně jiným oboru. Teraristická burza. Aha. A tam jste si scháněla takhle zvířátka, jo?
Má není na srandu vůbec zvyklá od těch soudů, ale... Právě, ale tam je občas sranda, občas tam je. Občas tam je, když někdo dostane do životí, nebo tak. Možná, že se tak raduje ten soudce, ten státní zástupce, ale ten... No ale počkejte ještě ty šnečky, promiňte, že teď od toho soudu odskočím. Čili vy jste si ty šnečky pořídila, to jste šla vyloženě na burze, řekla jste si... Já jsem je tam viděla, strašně mě zaujaly, protože... A čím vás zaujaly, jako ulita? Že byly velký, mají velký ulity. Mají velký ulity, jo, tak to je zajímavý. To je hodně zajímavý. A jak velký mají ulity asi? I 12 cm. I 12 cm, no, chudák jsem... tohle tahá. No, a má velkou nohu k tomu. Má velkou nohu, no. Jo. A je to šnek ještě pořád? No ale tak ten musí je hodně pomalej, když má velký barák, ne? To byste se divil, my jsou docela rychlí. Docela rychlí? A jak jsou, jsou rychlejší než ty, no, než ty normální. Kdybychom to tady na to připodobnili, tak jak on má velký asi ten domeček teda? Jako takhle? Jo, on to má do špičky, to spíš... tak jako to kdybych to... Tak takhle to má, takhle to má. Čili... Takhle velký baráček? A jsou ještě větší. To se jmenuje achatina achatina. A tu jsem do dneška nesehnala. Cože to je achatina achatina? Achatina achatina, co to jmenuje? Tady ten achatina fulika. Pak jsou ještě achatina iredalej. Uh-huh. A ta achatina achatina, ta má i 22 cm. Baráček. No to bych ji nechal před domem, ale... No a druhá věc je, co jsi s tím nabourá někde s tímhle domkem, hele. Musí mít velké terárko. Musí mít velký terárium. No ne, ale není to jako nepříjemný, že mám po bytě se pořád přemysťují takový poměrně velký předměty? Je to velice příjemný. Tak když jde popelnit někam na procházku. Není to divný? Mě by to znervozňovalo, tam chodí věci po bytě. Co? Jsem měl depresi trošku. Tak mě to právě naopak uklidňuje. Si dáte něco na stůl a on odejde za chvíli. Mě to právě uklidňuje, ty zvířátka. Vás to uklidňuje? Položím telefon a on jde. No tak to jsme ještě neskončili, jak koukám, čili jste měla tyhle šneky, potkanice, osmáky. Ano. A nejoblíbenější zvířátko, co jsem měla, tak byla bulteriérka, Eliška, no a... Eliška. A teď máte jezevčici. Teď mám jezevčici ještě. Ale málo samečky máte, že jo? No, oni jsou zlobiví moc. Hned jste se začala tak jako malinko... Čili vám vadí samečci i u zvířat? Ne, i u zvířat jste řekl, no, mě nevadí jako normálně. Ne, normální samci vám nevadí, jenom u zvířat? Ne, ani u zvířat, ani u zvířat. Ale tak měla jste málo samečků. Má těch zvířat no, jsem samozřejmě, měla že u zvířat. Dva. Dva. No, to byl chudák osmák, ne? Dva osmáci, protože potom... Ty dva osmáci to byly samci. Ne. To byla jedna samice, jeden samec a potom, když se jim narodili mladí, tak samý... jeden byl z nich sameček. Čili ze všech těch zvířat jen osmáci byli samci. No. No tak to jich moc není jako teda. No ale... Oni jsou nepřizpůsobiví jsou. No samečci hodně. No, právě. Ale tak vy jste asi žena, která je trošku taková asertivní, taková náročná na to přizpůsobování, ne? Podle toho, co se po tím myslí. No ne, jestli pro vás každý partner není malinko obviněnej trošku. Není? To ne. Nebo podezřelej? To ne. Ne. Čili umíte být velkorysá? Určitě. Jo? Musím. Musíte? No ne, ale tak vy se věnujete té profesi asi celý, když říkáte, že chodíte spát pozdě v noci po tom thrilleru. Hodně pozdě. Čili vy na ten svůj soukromý život moc času nemáte asi? No, to už jste se jednou ptal. No ne, ale že nejste jako perspektivní partnerka. To určitě ne. V tomhletom časovém smyslu nejsem. No a tak máte nějaký plán nebo koncepci, že byste to jednou omezila třeba, jmenovala? Ne. Ne. Vy nejste typ ženy, co by si jako řekla, a pak jednou té práce budu mít trošku míň a budu se vás věnovat třeba rodině? Já nechci mít té práce míň. Klára Slámová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Jaromír Bosák. Dobrý večer. Kdyby vás náhodou neznal, Jaromír Bosák, sportovní komentátor, v podstatě kolega i moderátor. A teď na největším Čechovi vlastně jste byl jeden z moderátorů toho večera. K mýmu překvapení jste byl ohromně vtipný. To jsem rád, že jsem vás překvapil. No. Ono se to moc lidem nepovede, tak... Ne, ale aspoň... tam jste byl velmi vtipný. Tak já si myslím, že to jednak bylo asi docela dobře napsaný.
a druhá si myslím, že by se věci neměly brát tak smrtelně vážně, tak pak je to jednodušší. No a vaší hlavním oborem je fotbal, že? Doufejme. No a četl jsem, že jste největší odborník na německý fotbal u nás. No kdyby to tak bylo, tak by se mi to líbilo. Jo? No, a k čemu to je znát německý fotbal u nás? Mě to baví. No a když tady třeba máme českou ligu, německou nemáme? No třeba bude jenom evropská, tak se to může hodit. Že? Ty evropský, no když je občas nějaký zápas s Němcema, tak se ty vaše vědomosti zúročej. No ale jinak přece to je trošku škoda věnovat se německý lize. Ne? Ale já myslím, že tam to bylo trošku nedostatečně řečený, protože jo. Já si troufám říct, že se tak jako Německo starám o Španělsko, Itálii, Anglii. To znáte všechno? A jak vy se třeba připravujete na takový zápas, když ho máte komentovat? No tak hodně koukám na fotbal. Tuhle jsem si například stačil udělat poznámku, že jeden Ferrer nemá rád zeleninu. No jak to souvisí s tím fotbalem? A je to zajímavý, ne? No ne, sportovec si... a on si dá radši buček, jo? No ne, ale vy se díváte na nějaký zápas, třeba protože se připravujete na to, jak budete komentovat ten svůj, a teď si uděláte nějakou poznámku a tam si třeba poznamenáte tohle, co jste říkal? Třeba, no tak proč by člověk měl... A jak to pak využijete při tom komentování? No tak třeba detail na toho chlapíka a, vy řeknete, a já můžu prodat, nemá rád že prostě nemá rád krfi, jo? Aha. To je těžký povolání. Zábavný. No ne, ale tak u vás nehrozí, že byste snad neměl co říct, ne? No ono to zase nesmí být moc. Já když jsem začínal, tak no dobře, je pravda, tak že jsem říkat... chtěl každýho zahltit a ono to není dobrý. Je pořád žvanit. No pořád ne, ale zase nehrozí, že není co říct. Můžete říct, přihrál mu, on mu to vrátil. Ale divák není vůl. Zas mu přihrál. No ne, tak ona... On to vidí, co bych mu říkal to, co vidí. No a tak jaká je ta míra, nebo máte vy na to nějaký recept, jaká je ta míra, kolik toho namluvit? Já si myslím, že to vám vyplyne. To vám vyplyne. Když je dobrý fotbal, tak můžete mluvit míň. Když ten fotbal 0-0, 120 minut, pořád se nic neděje, tak musíte holt mluvit víc. Ale já jsem si tady vypsal některé vaše výroky, co jsem našel. To vás lituju. Ne, ty jsou zajímavý. Tak tady třeba mám, a to mělo s fotbalem asi tolik společného, jako čabajka s racionální výživou. A jsme u karfiol. Čili vy jste hodně na ty potraviny. No jo, taky. To je váš oblíbený způsob metafor, jako ne? To je náhoda. Ne, tak když to přijde, jo. Budu se bránit. Tady je. Běloruský obránce visí na Barošovi jako vánoční ozdoba na stromku. A to si napíšete předtím, nebo vás to napadne, když vidíte, jak ne, na něm visí? Ne, ne. Místo přísežně prohlašuju, že se nic nepřipravuju. Jo, to vás napadne, když vidíte, jak visí na tom Barošovi? Buď mě to napadne, já jsem, to řeknu. Já jsem si neříkal, jak máte asi ozdobený stromek doma. Až vás tohle napadne. Baroše visí. Ne, ten Baroš, na něm visí nějaký. Ne, žena, Bělorus. Žena dělá vánoční stromek, já to zásadně nedělám, protože jsem nezručný, výrazně nezručný chlapík. Ano, tak to jsme kolegové. Jo. A co tomu říká vaše žena, tak vy často jezdíte ven, že jo? No tak si odpočne, je ráda, si myslím. Myslíte, že je ráda? No mít mě doma, to já bych to nesnes. No tak počkejte, já vám řeknu, co jste tady řekl za výrok. Jste tady řekl, to byl pane zákrok. Tak ten bych nepřál ani nejlepšímu příteli mé ženy. To je to pravda. Já se teda musím ještě zeptat, ona je často doma sama? Jo. No s kocourem, no, sama. Jo, no vám říká, že s kocourem, jo. Já bych za kým kocourem. No, tak vy jezdíte na ty sportovní akce, na olympiády, na evropský poháry a na to. Čili byste často asi... světa Evropy a tak. A ženě to vyhovuje? Já myslím, že docela jo, protože jsem to fakt není lehký. Není? A proč? Jsem paličatej, a proč s váma teda je? No, víte, že by mě to taky strašně zajímalo, ale zase na druhou stranu možná, že... Abyste se nedívali, že je to večer domů. Já jsem tolerantní chlapík, ono mi taky nic jiného zbývá. Ale já si myslím, že to je tím, že... já vás pozvu jednou, až budeme sedět s kamarádama. Jako k vám domů? No třeba, až tam přijdu mý kamarádi, protože my máme takové... Budeme s Klárou, když to... Jo? Vemte usle, no já si vezmu právní karači, kdyby se něco... Ale my s kamarádama máme takový neformální... Takový neformální kroužek, nekonvenčně pohledný. Nekonvenčně pohledný? No, a myslím, tam já nemám že co dělat, já jsem zapadl klasiky, dám. Naopak, vy se nejlíte, protože ono je to tak, že ženy už podle mě, teda dámy mi to možná potvrdí, možná ne, mají už hodně plný zuby těch chlapíků z těch reklam na toaletní vody a pastů, prostě takových těch svalnatých, modroukých krasavců. Nic z toho se nás netýká v podstatě. Počkejte, dneska už dělám reklamy já. Nový trend, anebo jim došly peníze. Že to je to... Ale to ne, já jsem krása dneska už. Vemte to tak. Trvalo to, bude to těžký, ale to bude hrozně těžký. Čili vy se klidně scházejte, hele, ale jste moc nažehlený na to ještě, abyste mohli být krásný.
Tohle jste asi říkal velmi rychle, ale mě to ohromně zaujalo, tak já to zkusím rychle přečíst, jako kdybych byl v podstatě bosák v tom komentování. Jo. Kolik fotbalistů si může dovolit postupovat v plné rychlosti s míčem na branku, nedívat se na nohy a balon, mít hlavu zvednutou a poslepu servírovat míč kolegovi do jasné šance? Nevím, ale mám pocit, že jich nebude víc než prstů na ruce zasloužilého lesního dělníka po 30 letech práce s pilami všeho druhu. Ženy už mě moc nelíbají, tak spíš ty muzy, že se v tom vyžívají. No na tohle vás napadne jen tak z vole, opravdu? Opravdu? To musí, protože to je až na vyšetření skoro. No, ono k tomu možná jednou dojde, že to a třeba doma mluvíte úplně normálně s paní? Doma nemluvím. Jo, doma nemluvíte. Doma se nabíjím. Doma se nabíjíte a pak máte tyhle ty formulace. Tak, to byste se ptal mý ženy, nepromluvím třeba dva dny? Aha, teďko takhle ještě taky, tomu neodolám. Proti byl jednak znovu vzkříšený střelec Kuka, autor dvou branek, jednak hra žižkovské defenzívy, která měla k dokonalosti asi tak daleko jako tučňák patagonský předsedovi OSN. Máte tučňáka patagonskýho a předsedu OSN? No tak já jsem si v té chvíli toho tučňáka představil, přišlo mi to docela no to já vzdálený, proti tomu nic nemám, já nad tím jenom žasnu, jak vám to ta hlava servíruje v podstatě. A kde jste viděl tučňáka patagonskýho? Zoo. Zoo. No, já jsem byl zoo. Klára ho určitě taky zná, tučňáčka. Ta ho měla doma, podle mě. A někde jsem čet, že vy doma, když jste, tak abyste si jako nabil energii, že si jdete zaběhat. No já bez sportu těžko můžu bejt, do dneška hraju fotbal. Vy nemůžete bez sportu bejt, tak já vás to naučím. Těžko. To nepředěláte, já sportu 35 let a to už bude těžký. A jednou toho budete muset nechat, jestli tomu. Ne, já hraju golf. Já hraju i golf a to se může do 70. Golf. No, vy si no, když máte pak golfový hole, tak to jde. Tak ono je to někdy docela stresující práce, takže tím si vyčistíte hlavu, duševně se osprchujete. Samozřejmě, že to není žádný... Těma 10 kilometrama jako? No tak není to žádný špidlovský tempo, je to ještě pomalejší, kolikrát, ale... No ne, tak to já bych se vyčistil úplně. Já bych se po 10 kilometrech vyčistil na celý rok asi. Já bych si jednou rád šoupnul maraton, ale uvidíme, no. Maraton byste si chtěl dát? No, tak jestli to vydržím, zkouška. No a pak jsem si všiml, že vás stejně jako všechny sportovní redaktory trápí trošku ta pověst, jak vy říkáte, že u vás někdy lidi žasnou, že jíte příborama. No. A z čeho to vzniklo? Já myslím, že to vzniklo z toho, že takhle se koukali nejdřív na sportovce samotný, že to je... něco, co se hodí maximálně do čtvrté cenovky, protože... Tak přece... ale někdy ten sportovec to znáte, že jo? Někdy jo, ale ono zajdete do toho parlamentu, on to vyjde na stejno třeba. To je pravda, ale to jsme taky ve sférách, které ani jedna nepatří k normálním lidem. Tak ty aktivně sportujou, tyhle aktivně nedělají nic, ale... Víte sám, že občas, když udělají rozhovor s tím sportovcem, takže ono to vypadá jako vážně. Ono je to strašně složitý, jo, protože vy už taky máte zažitý kliše, což je velký problém. Upřímně řečeno, teď byste řekl, kdybyste běžel 10 kilometrů, tak no. Když to přežijete, řekněme. Tak budu taky vypadat návodu. Divně pak, když budu dělat rozhovor. No, jednak bude to vypadat divně, ale... O to, co? A pak bude vypadat váš rozhovor a lidi si řeknou, to je ne, idiot, ne. To je idiot. On nedávě tu dohromady. No, přesně tak, takže... Říkal, a dnes, ale jsem to bylo těž. Takže v tomhle já se sportovce snažím trošku bránit a je taky logický, že když se někdo bude celoživotně věnovat, řeknu jenom matice a bude geniální matematik, tak vám o české literatuře taky moc nepopovídá. Ne, to já ten sportovec, který dělá celý život jeden sport... No to mluvíte o sportovcích, ale jak to přijdou ty sportovní redaktoři, že mají no to se tak nějak odráží, mám pocit, pořád ještě. Kláro, vy se díváte někdy na nějaký sport? Dívám. Jo? Na který, prosím? Tenis, mám ráda hodně. Tenis? Tenis. Hrajete Jaromíre tenis? Hrál jsem dvakrát a tudy cesta nevedla. Nevedla. Vy nemáte rád individuální sporty? No třeba golf je individuální sport, ale při tom kolektivním zažijete víc legrace. Že? Já vím, a ty kolektivní legrace nemám tak rád, ale já mám rád smíšenou dvouhru třeba. Ale zase nehraje. No tak ji můžeme začít, ne? My dva. Ne, smíšenou čtyřhru můžeme. No tak to jo. Paní lékárníková play. Ne, paní lékárníku, ale tady s Klárou bychom si mohli zahrát, no. Že jo? A vy jste hrála někdy tenis? No určitě. Máte ráda, když muž bere ohled na to, že hraje s ženou? Ne. Ne. Čili dáme to na ostro. Určitě. Co z nás zbyde? Uvidíme, co z vás zbyde. No, Jaromíre, to mě napadlo, dá se využít to vaše sportovní komentování třeba při konverzaci s ženou?
Rozhodně. Jo, mohl byste mi to ukázat? S váma takhle? Ne, jsem mnou, tady s Klárou. Tak vzhledem k tomu, že celý život já vlastně holky můžu jenom ukecávat. Mě neukecáváte. Tady ale problém, že pak se bude harašení. Ale na mě se už neobracej. Ne, počkejte, vy tady ženete vlastně do paragrafu, jo? Se bude harašení nějaký, co já potom? Lidi to uvidí. Já bych chtěl vlastně využít, když takový sportovní komentátor plný těch sportovních vědomostí sedí s dámou. Jak se to dá zužitkovat, tak aby to pro tu dámu bylo zajímavé. Že vás fotbal... Ne, neříkejte mě, co jí řeknete, řekněte to jí. Tak bych mohl popírat o tom, Kláro, byla jste někdy v Monte Carlo? Ano. Tak a chtěl byste se podívat po druhý, či? Ani ne. Tak poletíme jinam. Vy máte ty sportovní informace, které máte využít. Co pak já mám klasy sportovní, vy jste mi tady nic nenalil ne, pořádně. Ne, já jsem říkal, že bych chtěl vidět, jak se dají ty sportovní vědomosti. No, protože využít. Ten sport vás tam zavede a můžete básnit. A vy jste se ptal, jestli byla v Monte Carlo, jestli tam pojede znova, kde máte ten sport? A ten sport do toho nepotřebujete přece, proč bych tam spal? Ale já jsem se ptal, a tam se zjistila teda... Formule 1, že jo? Já jsem se ptal, jestli se to dá využít, ty sportovní vědomosti, ne? No jasně, ale... A vy můžete říkáte, no jasně, a neuděláte. Ale vidíte, to je to vaše kliše, proč bych to balil do sportu, když to můžu zabalit jinak? Využít to, že jsem tam byl, díky sportu. A teď utáhnu eventuálně slečnu úplně na něco jiného. Mluví v souvislosti s Monte Carlem o sportu, slyšela jste to někdy? Ne. Jak jsem slyšela? Jezdí se tam Formule 1? No, že se tam, to je snad to poslední, co nás s Klárou zajímá. Ale já jsem myslel, že byste mě jenom předal, jakou to má zvláštnost, třeba, že to jako má... Jako to jí mám balit na kopačky Karla Poborského? Já neřekl balit. No to byste mě taky neupalil. Já jsem si to myslel. Ne, ale já neřekl balit vůbec, já jsem řekl, jak se to dá využít v konverzaci. Balit a konverzovat je rozdíl, Jaromír. To splývá. No u vás. Proto máte tu pověst. Jaromír Bosák. A to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na shledanou, buď v divadle Bonec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.